vidi lì? Tak. Jo, takže prostě ten je, že přijdu pejskovi, které pleci a ten pes, i když si blízka otevřu, tak čeká na ten můj uvolňovat. Povel, brýk. Jo, takže já jsem blízka. Kde bydlíš? Hele, klidně to otevřu, připravím si pamlsky, vodítka, všechno možný, klidně toho pejska můžu takhle i další fáze jak provokovat, co to tady máme. Brýk. Super. A ten pejsek je v pleci, dokud jsem neřekla ten povel, takže to je zase funkce, třeba můžu si hrát s tou sebekontrolou, kdy ten pejsek se kontroluje a zůstává v pleci do povalu, i když já ho tady lákám.